Pepíček nám píská všechno, hele. On říká, že se na to vysral, že... Pardon, že se vykašlal na ten fotbal, že tam do toho musel dávat. Ne, že musel dávat prostě fotbalu, kopečky. A tady si jako rozhodčí nějak co přijde. Já myslím, ale takže tyhle ty pruhovaný jsou blatenský, jo? Oni jsou oba blatenský, to je derby, víš, Ačko z Bčko. Takhle. Naši jsou mladší. Počkej, tak jak Ačko s Bčkem? Blatná A, Blatná B. Takže A jsou ty starší, jo? Ačko jsou ty starší, to jsou ty útočí. No. Jsou některý menší, jako nepřesto jsou starší. Ale ročníkově jsou prostě jo, toho, víš? No, čeče. Dobrá, Tančo. Jsou věci, no já neříkám, že není, jo, ale jako, to bych taky jako mladý jsem chtěl rád zvolkou, ani by se mi to nepodařilo třeba vysprchat. To se nepíská. Ale ty jsi dal na ten satý? No, už to mám vyzkoušený, ale no, mě to je zatím jsem to nestihl tam, ono takhle spíš reaguje. A jak oni to mají, 2x20? 2x25, no zase. A co to je ten habán, ten Davidka? Outlak. Víš, on ten rok je znát, víš, to je. On je nějaký, ale teď ta sedmička. No Pepíčku. Jako říha o těch říhů. To nemůžu teď se někomu dokumentuje, prosím tě. Já jsem zase to prdelník, tak... No tak já si půjdu za chvilku. Viděl jsem go? Zde jsem byl pro kafe. No toto je... Tak já ti vysvětlím, tak jako tam to je klasika. Trojka nahrála, to tam dorazil. Jednou se netrefil a po druhý mu zase namazal a už... No, to je normální. No, zkusí! No, jo, taky holka vlastně, ty vole. Dvě holky, hej, na fotbalu. Zabírá strašně prostoru. Jde. To víš, já jsem rozložitej, viď? Mistře, no, zkusí! Hezky, a doráž! Je pěkně! A kde je ten tvůj Mišák? Já si už nepamatuju, čeho bych to měl. Jedničko má jedenáctku, jedno z toho měl. Měl asi 9,1, ne? No, tak nějak, viď? Já mám ty starý... Já mám ty starý fotky. No. Bčko je modrý, já ti to řeknu. Bčkem? To já poznám. To nepoznáš, je zatím... Škoda. To já poznám, že Bčko je modrý. Hezky! A Šimeček, kde je trojka? Tiskám jedenáctka, tamhle teďko je uprostředku. Šimeček je tady ten, no. Jo, Šimeček. Nenechte jí hrát! Já myslím, že říkáš, jakože ten... Ale nespadni, prosím tě, růžou. Adi! Adi, Tomášku! Fau, no to bylo teda to... Ne, pozor. Tyve, ty jsou dál než v lize, tyve, tam zeď. Pěkná! Tátovi. Co je táta? Jo, takhle. Od tyče do tyče, vy? Hezky! Ty, hele. Ty, dobrý. Stávky před tou bránou. Já, škoda, to měl. No, to mý! A zkusí, bum! Nahoru! Dobrý, dorad! Jo! Hej! Pojď, Ďáďo!
Pěkně. A jestli budeš chtít, teda je. Já pak ještě pojedu pro tím. Dobrý. Jo. Messi. Rovnek. Ruka. Pojď, Máro! Pojď, Kupi, dostaněte mu, Páro! Kupi,
Dobřánec! Jej, škoda. Jej! Máme. Dobrý. No.
Dobrý. Krásný. Thank you.
No, chci. Hele. Dobře! A jdeš! Ančo! Jej! No, dobře. Hele, budeme kopat. Nebo ne? Ne. Nebudeme, jo? Za chvilinku. Na bránu. Já jsem to nejde. A já
Thank you.
No hraj, prohráváme. Thank you.
pičel! To je šanci, člověče, to je šanci. No jeď. Největší fanoušek nejhoršího klubu na světě. Pojď.
Jako jo, vrátil jsem se, když tady zase spát.
A jo, ale to je za Primu poslal, vole, ten patří, vole, zprávu, jak jste poctivý.